Ahoj, opět vás vítáme u nového videa na Fitness007. Opět jsem tu já a Petr Havlíček. Říkáš to správně podle toho textu, co nám poslala Andrea. No, to si nemůžu pamatovat. Každopádně tady mám poznámku, počkejte, já si, no to je jedno. Každopádně mám to říct, jak to řeknu, když budete mít nějaký náměty na otázky, pište nám to do komentářů, jo? Půjdeme na nové téma. Dneska si dáme téma maso a uzeniny. Takže dáme něco asi komplexního o mase, protože já nevím, jestli jsme, nebo tady nevím, jestli jsme točili jako vyloženě maso kategorii, anebo jsme to občas jenom zmiňovali. Tak si dáme... Hele, já ti taky nevím, čověče, jestli já mám pocit, že jsme maso už někdy museli točit, ale to bude to jako fakt pravěk, protože jsou to přece už víc než 3 roky. No, co to natáčíme. 4. No, my spolu 3 něco, no. A jinak už přes 4 děláme videa, takže možná i dřív. No to je jedno. Každopádně, hele, pojďme teda maso. My jsme se o maso vlastně moc nemluvili, protože poslednou byly hodně nějaký ty veganské věci a podobně, tak teď se vrátíme z toho počátku. Já se obávám, že nás to čeká furt dál. Mám pocit, že brzo už, jako, když řekneš maso, že to bez prostý slova. Když vidím, co se všude děje, tak mám pocit, že brzo požírači masa budou jako se bát promluvit, že jedí maso. Ne, tak ale doufám, že k tomu to až nedojde. Každopádně to teda... No, kdyby jako, sleduješ, co se děje v Nizozemsku? Nesleduju, já radši nesleduju nic, ale... Tam je to před občanskou válkou. Kvůli zemědělství, kvůli tomu, že chtějí vybít jako poměrně velké množství skotu a tak dále. Jsou obrovské protesty. Je to zase v rámci samozřejmě ekologie a tak dále, protože ty krávy serou, prděj a močej, takže a vydechují velké množství skleníkových plynů. No ale to je zase taková ta idiotská černobílá politika. No ale to je, to je možná někdy jindy, ale třeba se k tomu dostaneme taky. Ale půjdeme k první otázce. Jaké druhy masa a kolik bychom měli denně sníst? Bych to mám vědět. Jako druhy masa ty můžeme klidně jmenovat, ale kolik toho mám sníst? No, to je neví. To, co je ryze specificky, a kdyby s náma seděl vegetarián nebo vegan, tak by řekl žádný. Že? Když s náma bude sedět vyznavač karnivory diety, tak řekne jenom maso. A nic jiného. Dobře, hele, pojďme. A budou mít, pardon, teda, protože já už budu tak, a budou mít celou řadu logických vědeckých argumentů, kterými budou jaksi posuzovat svoje tvrzení. Ale já bych tady, pojďme zkusit dát tu strategii trošku jinak. Byla, myslím, že se to jmenovalo, v podstatě v 70. letech, v roce 1970 přišla ta studie těch 7 zemí, profesor Ansel Keys, a začalo se nám měnit výrazně stravování. Ale tenhle ten profesor, přestože nám změnil stravování, tak řekl, že ale zásadní chybou dívat se na potraviny z hlediska obsahu jednotlivých složek. Že je potřeba se dívat na potravinu vždycky komplexně. Protože když budu chtít to maso zhanit, tak si najdu mnoho důvodů pro to, abych ho zhanil. Když ho budu chtít vytáhnout nahoru, tak si zase najdu mnoho důvodů, abych ho vytáhl, ale ty, který ho hanějí, tak ty zapomenu. Že? To je prostě, když chci zhanit cokoliv, chci zhanit ghee maso, tak řeknu, je tam cholesterol, a když to zahřeju, tak ono to zvoxiduje a dělá to spoustu problémů. Ale už neřeknu to B, C, D, E a tak dál, celou řadu dalších jiných aspektů, který u toho prostě jsou. Takže pojďme si říct, že se budeme o tom bavit trošku jakoby komplexněji a nestraně. Určitě. To je přesně jak říkáš, můžeme prostě maso má spoustu výhod a může mít i nebo nějaký prostě negativní jako důsledky. Ano, například, když ho sníme příliš mnoho, otázka, kolik je příliš mnoho. Ano, to je další, kolik je příliš mnoho. Do toho bychom zakomponovat jakoby samozřejmě zdravý jedinec, jedinec s nějakýma problémy. Věk, sport, že, a tak dále. To je prostě jako říct, kolik mám sníst denně masa. Teď nevím, k čemu bych to přirovnal, ale je to prostě otázka, na kterou se nedá odpovědět. Já chápu, že teď zase někdo napíše, že jsem blb, že to komplikuju, abych nemusel dát odpověď, protože to nevím, ale teda přiznávám se, že to jako tyto věci jako doopravdy nevím. Pokud někdo chce černobílou odpověď nebo číslo, je potřeba se dívat na jiný videa. Ano, to tak je. Ale na druhou stranu si myslím, jakoby, že nejde jako říci, kolik masa. To je jako se vším, kdo tím může, ani nevím, jestli vůbec je určený, ale říct doporučený denní dávka masa, To je prostě každý jedinec je jako ze vším jiný a každý trávení snese jiné množství a podobně, že jo? To je genama počínaje přes vnější prostředí, zdravotní stav a tak dále. Prostě těch věcí je tam tak strašně moc, že tak, jak jsme říkali, že někdo si najde ty argumenty, proč škodí, někdo proč prospívá, tak půjdeme zase o tom, že potom tam někdo přijde, no ale mě maso ubližuje, a druhý přijde a řekne, no ale mě maso dělá dobře, protože jsou to dva úplně odlišní lidi, kteří vyrůstali v úplně odlišných podmínkách. Takže prostě holt i to maso a to, jakým způsobem ho zpracovávají a jestli jim dělá dobře nebo nedělá dobře, prostě bude naprosto odlišný. Dobře. A je to prostě o tom, že my, jak chceme ty černobílý řešení, tak chceme takový to, udělal tenhle, nebo to udělal tamten. Ale nevidíme to, že možná tady bylo víc lidí, kteří by něco způsobili, ale normálně by to nespůsobili, kdyby se náhodou nesešli pohromadě. A kdyby náhodou třeba ještě v ten moment nepršelo. To znamená takových těch aspektů, který když, aby se musí jich poskládat víc, aby z toho třeba něco vzniklo. Prostě říct jenom, že tahle živina nebo něco dělá blbě, no tak ale potom vysvětlete, proč to dělá blbě jenom někomu. A ne všem. Tak, jinak, budeme trochu oklikou, ale řekněme, že jak já, tak ty. Už jsme začali oklikou. Ale, no dobře, ale pojďme trochu k těm odpovědím. Nedali jsme odpověď, kolik toho masa mám sníst. Mas neřekneme. Ale ani já, ani ty asi nejsme proti masu. Úplně? V celku jako potravině? Ano, jako celku jako potravině ne, ale řekl bych, že mám určité výhrady. Tak pojďme. Začni. Já teď řeknu jednu takovou jako strašnou, jo? Že v podstatě my jsme se ukolíbali do takového nějakého jakoby režimu. A jakože to maso máme jako standard, ale teď já bych řekl, tak běžte a zabijte to zvíře. A pak se budeme bavit o tom, jestli budete jíst maso nebo nebudete jíst maso. To je ale takový jenom jako v podstatě bokem taková jakoby filozofická otázka. Na tohle úplně přijde přesně strašně. Já už to úplně vidím na tuhle větu těch veganů a všeho, že přesně jako... Já vím, ale já budu pokračovat dál. Je to normální příroda, že jo, tohleto na druhou stranu. Ale za mě to maso je vždycky o tom, jak ho vyrobím. Já zásadně odmítám podporovat i tím, že si to maso koupím, prostě ty koncentráky, kde ty zvířata jsou nahromaděný na malý ploše. Nemůžou se pořádně hýbat, nedostanou se pomalu ven. Dostávají nepřirozenou stravu. A to se může týkat jakýhokoliv masa nebo produktů, který to zvíře poskytuje. Protože to zvíře za mě je to, teď řeknu tu druhou tezi, ne tu veganskou, je to o symbioze, nějaký, o vzájemné úctě a tak dále. To znamená, já ti zajistím podmínky, zajistím ti žrádlo, zajistím ti důstojný život, zajistím ti veterináře, zajistím ti ochranu před predátorama a tak dále. A ty mi dáš maso, mlíko, vejce. Všichni jsou spokojení. Zajistím ti navíc ještě důstojný odchod ze světa. Což není to, že vole, ty poslední dny a minuty vemu ten bejkovec a to zvíře žvu a mlátím ho jenom, abych ho dostal do toho náklaďáku, pak ho táhnu x desítek nebo stovek kilometrů úplně ve stresu, pak tam to zvíře se klepe další půl den, než se dostane na jatka, cítí ten pach té smrti, že to asi takhle jako není. Ono bohužel takových těch etických jatek u nás zase není jako tolik. Takže to je ten jeden důvod, proč třeba mám problém vlastně s klasickým masem, protože je to jako strašně pokrytecký. A to druhý je, že vlastně i to, jak to zvíře živím, tak mi následně ovlivňuje kvalitu toho, co mi to zvíře dává. Takže když to zvíře nebude, ta slepice, když prostě nebude chodit venku, a nebude žít přirozeně a nebude se chovat jako pták hrabavý, protože slepice je hrabavec existuje to slovo, ale hrabavý pták, to znamená, ta slepice prostě chodí a když to někdo sleduje, tak ona si furt hrabe a vyhrabává si tu potravu. Takže ve chvíli, kdy začnu krmit prostě jinak, no tak ovlivním i to vejce, i to maso. Následně. A už jenom to, že to zvíře se hejbe venku. Je úplně zase jiný vliv, než když tu slepici mám na té podestýlce, že jo, nebo v té kleci zavřenou a ona si tam to kuře tam už dneska ani snad měsíc, jako 35 dní, že jo, a jde pod kudlu, takže to jako asi tohleto já osobně jíst nechci. A tím se dostáváme úplně kam jinam, k tomu veganství, ale tam já vůbec jako nechci do toho zacházet. Ale to je potom o tom, že to maso holt je dražší, ale tím pádem ho nejím každý den. Že? Ale to zase záleží na tom v podstatě, kde jsem, jak jsem, co dělám a tak dále. Je to můj úhel pohledu. Já ho nikomu necpu, ale přijde mi logický, přijde mi etický a přijde mi to, když se tady budeme bavit o udržitelnosti, tak je to asi jako nejrozumnější způsob, protože mám pocit, že my nechceme udržitelnost. My chceme furt konzum. To znamená, my na jedné straně řekneme, žerte to maso a ty mléčné výrobky, protože to strašně ničí tuhle tu planetu, ale neomezujte se ve spotřebě. My vám dáme náhražku, protože když vy se omezíte ve spotřebě, tak my přestaneme vydělávat. A vůbec ono je blbý, nekupujte si jenom ty suroviny, kupte si od nás ten výrobek, ten falešný sejra, to falešný maso a tak dále. A nemusíte nic měnit, nemusíte přemýšlet o životě, nemusíte přemýšlet o životním prostředí. My vám řekneme, že to je v pořádku a ještě nezabíjíme to zvíře. Ale já jsem teď poslouchal nedávno takovou analýzu, protože tady je samozřejmě i tlak na to omezit tu chemii, že jo, do toho pole a tak dále, protože ty pole jsou bohužel už na půl hajzlu. To se ví, jenom se o tom jako úplně nemluví a probíhá celosvětová kampaň za záchranu orné půdy. A tento zemědělský analytik říkal, že abychom mohli vypustit průmyslová hnojiva, takže by se stav hospodářských zvířat v České republice musel strojnásobit. Aby jsme měli dostatek organické hmoty, a tudíž i živin, abychom to vrátili do té půdy. Takže čím budeme teda, když ty zvířata vybijeme a vystřílíme a pošleme je do věčných lovišť, tak jak si pak zachráníme tu půdu, co tam budeme dávat? Takže to by mě teď jako zajímalo jako názor do polemiky. K tomu masu, když ho teda nebudeme jíst, nebo respektive nemáme ho jíst a musíme to všechno zrušit, abychom tady zachránili, tak to vylejeme, tu vaničku i s tím dítětem, tak tu půdu úplně zničíme, aby bez té chemie na ní nic nerostlo. Což jako když jsem poslouchal na to názor, no a co, když se to tam dává stejně. No. Tak teďka třeba nějak, zrovna ty řetězce nějaký měly akce, jak to bude vypadat, až tady nebudou včely. Se asi nenajíme. Že ty zase ničí ta zemědělská chemie, že jo? Jasně, je to, že tam všechno ale, má... Ano, to, proto jsem, jako omlouvám se, já jsem to takhle jako rozkošatil. Ale je to o té filozofii, když jsme se ptali jako můj vztah k masu, ano, pozitivní, sice jsem ve věku, kdybych toho masa asi neměl jíst tolik, protože já teď tu studii tady bohužel neřeknu, ale ono jich je více v mém věku. Prostě vysoká konzumace živočišné bílkoviny výrazně o 400%, abych byl přesný teda, zvyšuje riziko onkologických onemocnění. Takže se snažím to maso mít umírněné, jenže, ale to jsme zase u toho, pro koho. Já jsem aktivní člověk, já nemůžu být na těch úplných záchovách, že, protože bych o tu svalovinu, o ten imunitní systém a o další úplně přišel. To znamená, zase se to týká nějakého jenom průměru. Ale faktem je to, že prostě se snažím vyhodit, protože ta druhá otázka je třeba masné výrobky nebo zpracované masné výrobky, kdy se snažím nejíst vůbec, a to maso nějakým způsobem omezit a hlavně omezit konzumaci červeného masa. Dobře. Takže je za tebe červené maso bereš jako, dá se říci, jako více škodlivé než bílé maso? Teď se bavíme o zdraví, ne tak, o když se nějakým budeme v podstatě bavit o zdraví, tak asi na jedné straně je maso a na druhé straně jsou zpracované výrobky z masa, hlavně z červeného masa. Protože už kdysi dávno, že jo, se tepelně vysoce zpracované masné výrobky zařadily mezi karcinogeny. A teď samozřejmě proč to tak je? Protože sůl, protože vlastně rychlosole, že jo, na bázi dusičnanů, dusitanů, ano. A to jsem se chtěl právě na to podívat, ale teď už na to není čas. A protože třeba vysoká koncentrace tak sialové soli NEU5GC, která je třeba vysoce, údajně, vysoce prozánětlivá, protože pro naše tělo je nezná. A to jsou taky takové jako zajímavé sloučeniny, který jsem zase nestihl se v tom úplně doprohrabat, protože ještě jednou 5AC a tak dále. A on to dokonce funguje v mateřském mlíce, kde to pak funguje jako prebiotikum. Ty vole, to zase odbočil úplně. Odbočuješ, protože já jsem tě chtěl zastavit. No. Pojďme fakt vynecht teď uzeniny. Dobře, takže uzeniny prostě dejme bokem, to je... K tomu se dostaneme. Ano, jo? Tak. Ale co se týče prostě červeného masa, tak... Ta kontroverzní látka, ta sůl, ty kyseliny sialový, že jo, ta NEU5GC, je jedna z takových těch prozánětlivých sloučení, kterou ten imunitní systém často detekuje jako antigen a vytváří protilátky a může vznikat zánět. Proto vlastně to maso a speciálně ty zpracované masné výrobky, kde jsou třeba vnitřnosti, kde toho je víc, kde to NEU5 velké G malé C je koncentrované, tak se bere, že to může mít potenciál, nebo má to, nebo zvyšuje to riziko vzniku rakoviny přes ten zánět, který tam může vzniknout. Proto vlastně se doporučuje spíš ryba, ale tam je to taky, že? Anebo to drůbeží maso, ale prostě v tom červeném mase je toho víc. Navíc u toho červeného masa se pořád řeší ta věčná kontroverze, vole, nasycené masné kyseliny. To asi nikdy neskončí a pořád se budeme kolem toho motat, ale to je zase... K tomu tématu se dostaneme. Ano, to budeme točit někdy jindy, ale je to jenom to ukončím. Jasně. Je rozdíl zvíře na pastvě a zvíře ve chlívě, prostě tečka. A tam jako i ve složení tuku, nebo hlavně ve složení tuku. Takže tohle to za mě, proč to červené maso třeba trošku omezit. Jo. Na druhou stranu, když seš aktivní, to v tom mase, to jsme zmínili to, proč to v podstatě vyhodit, omezit. Jo. Ale pojďme říct i ty argumenty pro. Že? Za prvé vysoce kvalitní bílkovina, za druhý železo, za další karnozin a celá řada látek, bez kterých se ten organismus zase neobejde. Jo, proto to není o tom, proto neříkám zrušte to červené maso, ale třeba omezte to trošku ve prospěch drůbežího masa a ryby, ale teď zase jakýho drůbežího masa. Jako kdyby mi někdo dal vybrat mezi krávou z pastvy a kuře, který tady chcípalo v drůbežárně do té doby, než dorostlo do té jatečné hmotnosti, no tak si vždycky radši vyberu toho hovězí z té pastvy. Ano, ale to už jsme zase u kvality. No je to vždycky u té kvality, ano, samozřejmě. Ano, protože kvalita je zásadní. Ale dříve, když se vrátíme jakoby i k tomu aktivnějšímu stylu života, to znamená jakoby třeba sportu, dejme tomu i třeba silovějšího sportu, tak se často doporučovalo dávat i červené maso. To se vzpomíná si, jak se to strašně měnilo? Takže v době, kdy za Komančů základ bylo hovězí. Hovězí a tvaroh. Ale já jsem 87. ročník, takže to já jsem neřešil v té době ještě. Jasně, to jsi neřešil. A to jsem já ještě řešil v té době. Pak přišlo teprve to kuřecí, že jo? Ano, ano. Pak přišlo kuřecí, pak se zase pomalu vracelo k tomu červenému, že jo? To znamená, to furt jsou takovýhle vlny. Ale byly tam, jak jsem chtěl říct, byly tam argumenty, jestli červený maso, hlavně těch silových sportech, protože je velký množství zinku, železa, kreatinu. Tak, jo. Tak. Ale já si to dneska jakoby nemyslím, že jsou to ty hlavní výhody, proč bych někdo musel jíst červený maso. Já si taky nemyslím. Jo, právě. Protože ten obsah není tak vysoký v tom, aby se to nedalo nahradit nějakou lepší variantou. Vys i třeba pak stuplenci, už jedno, ale jakoby jíst vyloženě jenom kvůli tomu, a někdo to dělá dennodenně, prostě červený maso. Já nejsem tak daleko jako ty zdaleka v té výživě, ale ani já to lidem nedoporučuju a jakoby jíst červený maso na dennodenní bázi. Prostě mi přijde opravdu i na ty střeva jakoby ne úplně optimální. Ano, protože v podstatě nemusím to ani dokonale strávit. U toho červeného masa totiž je jedno zásadní věc pro stravitelnost, samozřejmě kuchyňská úprava a to, jak to zežvejká, má množství trávicích enzymů. Ale přesně to, v jakých podmínkách to zvíře žilo a hlavně za jakých podmínkách odešlo z tohoto světa. Že to maso, aby bylo stravitelné, musí prostě vyzrát. A v momentě, kdy já to zvíře zabiju, když je ve stresu, tak to vysoké množství stresových hormonů, který vlastně je v tom mase v ten moment, no tak mi vlastně zabraňuje tomu vyzrávání toho masa. To už, když my jsme se to učili, že jo, tak se furt řešilo, jak to udělat, aby ty zvířata umírali jako ne v úplně velkým stresu. Ono vždycky furt byly jenom keci, že jo, takže ono nakonec, a to už jsem tady říkal, je to takovou halotan pozitivní a halotan negativní prasata, že jo, že prostě se řešilo, jestli to prase je ve stresu, anebo není, že se uspali a prasátka, který měli vytyčený kopytá, vole, tak ty byly stres pozitivní a reagovali blbě na stres a těm, co ty nožičky takhle odpadly dolů a byly uvolněný po tom halotanu, tak ty šli dál do chovu, protože ty evidentně ten stres zvládali líp, takže my jsme místo toho, aby jsme se jako zaměřili víc už za těch komančů na etiku a nějaký welfare, jak se tomu dneska říká, no tak jsme vymýšleli, jak prostě budeme bez nezměněných podmínek chovat tvory, který vydrží úplně všechno. Rozumím. Hele, ať se propracujeme trochu dále. Jo, takže shodli jsme se na tom, že červený maso, ano, dokonce ano. Bych řekl, že i vnitřnosti, ano. Máme protože... tady i na to pak, chceš tak. Těm vnitřnostem mluvit teď, nebo nejdřív dokončíme? Hele, abych je tomu jenom připrdnul, protože bych zase těm vnitřnostem nechtěl věnovat větší množství pozornosti, než je nezbytně nutný. Prostě to, o čem jsme se bavili, celá řada právě těch minerálních látek a stopových prvků, železa hlavně, je nejvíc koncentrováno právě ve vnitřnostech. Ale jsou tam taky i jako ve vysoké míře ty problematické živiny, o kterých jsme se tady bavili. No a třeba v případě jater, já třeba jako játra z klasického velkochovu, kde do toho zvíře dostává úplně všechny ty játra je filtr, bych jako asi úplně nechtěl. No. To se pozastavím, protože to musím čekat, až dojdem. Když nad tím z logiky věci přemýšlíš, no. Máme detoxikační orgány, to zvíře to samé. Ano. Ano. Játra, ledviny, dejme to. Mm-hmm. Ale ty játra jsou centrum, že jo? Tam jasně, se všechno se to odehrává. Takže jakoby z toho reálného předpokladu a z logiky věci by si řekl, hele, tak když ty játra filtrujou všechny toxiny různý, tak přece když je pak jim, tak to tam je. Tak to tam je. Hmm. Mě by zajímalo, jestli fakt jako reálně to tak je, nebo ne. Víš, jako, že si fakt... Hele, já už si pamatuju, že... No samozřejmě na to někdo řekne, že to bylo tehdy, když jsem byl mladý, při 40 lety. Ale bylo to, vždycky to doporučení bylo vnitřnosti z rychle rostoucích zvířat. Protože dost nestihnou nachytat tolik toxinů. Na druhou stranu, když to zvíře má čistou stravu, normální, svoji přirozenou, tak... Ano, asi to orgánové maso z mláďat bude vždycky lepší než 20 let starý kráv. No, pardon, to se v našich podmínkách nedožívá, protože už je zbytečná, ale třeba z 8 let starý krávy. Ale ty... Ano, vem si to od lidí, že jo, jak se nám tady množí ty státovsky, jaterní, že jo, takže ono to stejný, že to zvíře začneme vládovat podobně jako lidi, tak třeba bude mít i podobné problémy. Takže jako asi to orgánové maso... Vždycky je tam to doporučení, že by to mělo být fakt z té ekoprodukce nebo bioprodukce, když už chci. No, ale to, že jsou určitě lidi, kteří jako nazývají vnitřnosti jako superpotravinou. Že to je prostě nabitý těma všema živinama, aminokyselinama, všechno, minerálama vlastně. Ale zase jsou to A a B, že jo? Ano, je to zase prostě o tom říct A a zároveň říct i B. A za mě, když je něco super potravina, tak se k tomu jako taky tak chovám, že jo? Dávám si toho trošku. Není to něco, čím se láduju od rána do večera. Zajímavá proto je to nabitý těma živinama, že ti toho stačí trošku. Ano, svým způsobem. Ale my furt, jenže to je pořád jsme u toho jednosměrného vidění. Já si tady přečtu, jak asají jsou super, vole, protože indiáni, kteří to tamhle sbírají nebo žerou, tak jsou super zdraví na světě, takže všichni domají z toho asají. A nikdo nevidí, že za prvé jsou geneticky jiný, za druhý žijou v panenské čisté přírodě, za třetí celý den lezou někde po stromech a sbírají borůvky, takže se fyzicky hejbou, nemají televizi, nemají rádio, takže nemají ani psychický stres. Ty vole, jak mi řekni, z čeho jsou zdraví? Z borůvek nebo z toho všeho kolem dokola? Jasně, no. Teda, pojďme zpátky. Takže, aby jsme se trochu uzavřeli. Červený maso za nás ano, ale ne na denní bázi. Tak, ne na denní bázi. A hlavně ne vysoce průmyslově zpracované výrobky z červeného masa. Ani bych tam možná nebyl proto denně jíst šunku. Pátek 2. Zase je to o množství. Je to o množství, ano, je to přesně o tom množství, ale já znám spoustu lidí, kteří díky tomu, jakým způsobem žijou, tak prostě k snídani šunka, balíček, k večeři, balíček. A mají pocit, že jedí zdravý maso. Jo, tak... no. Takže je to, řekněme ano, si, že strava většině lidí byla 3krát denně rohlíky se šunkou. No já si taky pamatuju, když jsme dělali na poli, že jo, když mezi střední a vysokou školou jsem pracoval, jezdil jsem s traktorem, no tak nám vozili Godhaj a bílý rohlíky na svačinu. Tak, červené maso, tím pádem, když máme červené maso nebo jakoby omezeným množstvím, ne na každodenní bázi, tak by se dalo říct, že nejčastější, ty, co se vidět jakoby ve všech různých dietách a podobně, nebo stravovacích režimech, je prostě drůbeží maso, krůtí, kuřecí. Ano, ano. Já jsem pro, ale samozřejmě zase jsme narazili na problematiku tuků, problematiku omega-3, omega-6, jejich stability, blablabla a tedy. A zastoupení a poměru. Takže pro mě to je zase... A i třeba nějakým, když si srovnáš i konzistenci masa, obsah bílkovin, a tedy prostě to zvíře, nebo to kuře, který sice běhá díl, nežije měsíc, ale žije 2, možná 3 měsíce někde. Je to farmářský kuře, který jako aspoň část toho, co se žere, má z toho svého přirozeného, no tak vždycky bude kvalitnější a vždycky i pozná, že jo, po čuchu, že jo, po hmatu, že jo, to maso je prostě jiný, má jinou texturu, má jinou barvu, je pevnější, má i vyšší obsah živin. To znamená, za mě to je zase o tom spíš šáhnout po tom kvalitnějším mase. Já chápu, že teď se nám zase všichni sesypou pole krize a ty tady doporučuješ drahý maso od kuřat z farmy. Že? Jenom bych si dovolil podotknout, že to stojí taky spoustu peněz. Že? Na té farmě musím topit, že? Musím tomu zvířeti dávat tu průmyslově zpracovanou stravu, že? Z toho průmyslově zpracovaného pole. Takže ono brzo možná ten rozdíl, jak už psal jeden z dalších zemědělských analytiků, ten rozdíl se možná brzo začne stírat mezi tou konvenční a udržitelnou produkcí. Tady prostě třeba říct, pokud chcete mít, nebo to tak je, bohužel k realitě dnešního světa, že pokud nechce jíst maso na každodenní bázi, tak bohužel nemůže jíst maso prostě z takovýchhle chovů, protože na to nebude mít peníze. Prostě. Jasně, tam je otázka, kam to maso v podstatě ani já tak prostě jakoby nejím maso. To je jako... To je zase ta moje volba, je o tom si ho nedat každý den, protože jasně, můj životní styl je jiný, ale když už si ho dá, tak si dát prostě maso kvalitní. Přesně tak. A moje volba je taková, že je to jeden ze základů mý stravy v tom sportu, který já dělám. A ježiš, ještě, že nejsou všichni kulturisti na této planetě, to bychom se tady sežrali navzájem. ale takže u mě třeba přesně, i mám to vyzkoušený s lidma, že jako opravdu, i kdyby jsme brali nejenom z toho zdravotního hlediska, z hlediska trávení, z hlediska prostě ta forma jde rychleji, tak u většiny lidí, není to pravidlo, ale u většiny lidí na tom drůbeží mase to všechno funguje daleko lépe. To červené maso, ono je to logický, to červené maso, speciálně to hovězí, je mnohem hůř stravitelný, protože je v něm mnohem víc kolagenu, tý pojivový tkáně, že? Navíc to má dlouhý vlák na to maso, to znamená opravdu u toho hovězího masa to musí vyzrát a já to musím žvejkat. To je přesně ty důvody, pro které lidi přestávali jíst červený maso, protože bylo náročný na úpravu, bylo náročný na žvejkání, pak jim z toho ještě bylo těžko, že? A tak dále. Takže proto všichni přešli k tomu kuřecímu, protože to, jak říkal jeden známý šéf kuchař, který se na kuřecí maso dívá přes prsty, tak říkal Ziska Kulinářskýho, to je nic. To úpravu kuřecího masa skurví jedině debil. Že? To nejde, že? Prostě zkazit kuřecí maso jako moc. Jako, ale jo, tak jsou mezi náma i tací, kteří i to kuřecí zkazí. Ale je faktem to, že prostě je stravitelnější. A ta nadstava, co je ještě stravitelnější, je ryba. Že? Protože tam má ty vlákínka ještě kratší, to znamená, ta její stravitelnost je ještě rychlejší a ještě lepší. Zase třeba bílkoviny tam o malilinka to míň než v tom kuřecím mase, takže se shodneme na tom, že ano, to drůbeží maso, když bychom měli říct takovej ten etalon toho, kolem kterého, když jsem teda ten požírač masa, tak asi opravdu to drůbeží a za mě teda spíš krůtí maso je takový ten základ, když chápu, že zase spousta lidí prostě krutí. Mě třeba jako fakt nedá. Pro ně má krutí takovou, vím, že to je většinou naopak, ale pro ně krutí má fakt pachuť, jako která mě kope. Má svoji specifickou vůni, samozřejmě záleží na krmení a teď je to zase to, že krůta je vlastně zvíře 7 mas, že se říká. Že tam vlastně na té krůtě máš x různých, každý to maso vypadá trošičku jinak, ale my jsme si zase stejně jako u toho kuřecího jsme si všichni naučili prsa, vole, nějaký jiný maso. Pro nás nemá až takovej význam. Já to na druhou stranu chápu, protože prostě holt, když nevím, je to tučnější a nevím, čím to zvíře bylo krmený, že už jsem se setkal s tím, že někdo říká, jenom ty prsa ještě očistit, aby tam náhodou nebyl tuk, právě kvůli tomu riziku oxidace polyenenasycených mastných kyselin a tedy při úpravě. Takže já chápu, že to tak je, na druhou stranu to je absolutně neudržitelné. Jíst z toho zvířete jenom ty prsa. To nejde. To prostě nejde. Ano. Takže za mě, když bych si měl vybrat, jako úplně to, co mi přijde, jako udržitelný, v pohodě, chutný, dobře stravitelný, hezky upečený celý kuře. Tažený na 90 stupňů, třeba 4-5 hodin. Pak to jenom trošku ohřeješ navíc. Výborně stravitelné kostičky, obereš úplně do mrtě, předáš je někomu, kdo má slepičky, ten jim to podrtí. Máš totálně bezezbytkovou úpravu jídla. A dostaneš všechno. Dobře. Z drobu uděláš polívečku. Dal bych si polívku teď. Dal bych si polívku. Já trochu magnedlíčka. Máš smůlu. To polívku můžu. Ne. Ne, jakože nám dneska nikdo nic nedá. Ne, to ne. Dej si tyčinku. Pojďme, ryby. No, co je s nima? Maso. Kachny. Ryby mají takový pozlátko vlastně toho, že to má být v uvozovkách nejlepší maso, co je. Hodně se to jakoby... Je to většinou vzácný pro lidi. Málo kdy to mají tu rybu. Prostě vždycky převažuje to drůbeží nebo nějaký uzeniny a podobně. Ale rybu jí málo kdy. Ryba pak měla takovou tu tému, jakože u nás, ano, teď se bavíme o nás. Když to bude jakoby ty přímořské státy, pro ně ryba je samozřejmě daleko větší základ než to. A mělo vlastně pozlátko hodně zdraví potraviny nebo suroviny. Už kvůli omega-3 tukům a podobně. K čemu se dneska, už bychom se dostali, možná až budeme dělat video. Dneska prostě tuky dělat máme zákaz. Takže dneska máme už maso. To jenom chci říct, že dneska už ta ryba nemusí být. Ta tučná ryba nemusí být tak ideální, jako se dříve myslelo, právě z hlediska poměru tuků, ale k tomu se dostaneme v jiném videu. Já bych tady, jestli na to narazil, tak když si vemeš v podstatě lososa, že? Na jednu stranu si dáš lososa z farmy, na druhou stranu si dáš lososa z moře. To jsou dvě úplně odlišné masa, že? Tam ten losos v té farmě, že? Tam se to do něj láduje, že? Aby hezky narůstal. Ta ryba je tlustá jak prase oproti tomu lososu, který vyrůstá v moři. Říct, losos zasádky je obézní prostě člověk. No, se tomu říká, že to je takový jako prase, vlastně hezky vykrmený. A jak říkal jeden slavný zase šéf kuchař, říkal, no co se divíš, vole, teď on v té sádce udělá 3 otáčky za život, že on se tam ani nehne. Takže ano, a teď ještě má trošku intenzivnější výkrm, aby se to ve své podstatě vyplatilo. A vůbec teď asi nechci zabíhat na téma, jako co všechno tam v tom je a jaký zprávy se objevují, co tam je. Jenom že vlastně v takhle tlustý rybě, která není krmená úplně přirozeným způsobem, je samozřejmě jednak víc tuku, ale že tam třeba není ani to zastoupení, protože ten losos, třeba když už jsme na něj narazili, tak ty omegy získává tím, že žere ten kryl, ve kterým jsou omega-3, že? Který zase ten kryl zase požírá nějaký plankton z omega-3. Takže já, když mu, jako dneska se mluví o tom, že toho krylu začíná být nedostatek, no tak se ty ryby přikrmují něčím jiným. A když dostanou soju, kukuřici a tak dále do těch pelet, kterýma se to krmí, nebo granulí, no to tak je logický, že ten poměr omega-3, omega-6 se změní. Jo, takže podle toho, jak jsem viděl ty poslední nějaký čísla, je v podstatě oproti tomu klasickému obsah omega-6 zhruba 8krát vyšší. Jo? Ale on to samozřejmě vyplývá z toho, že i toho tuku je tam výrazně víc v té rybě. Ale pochopitelně i ta kompozice těch polyenenasycených mastných kyselin bude trošku jiná. To je první věc. A druhá věc je, tak jak se říkalo mořskou rybu aspoň 2krát týdně, tak dneska se spíš říká maximálně 2krát týdně v mnoha případech, protože záleží na tom, kde ta ryba se odloví. že ty oceány jsou tak strašně znečištěný a to na jedné straně to můžou být mikroplasty, ale na druhé straně jsou to těžké kovy typu arzen, kadmium a podobně, kterými ty oceány, prostě jsme z nich udělali popelnice, tak jsme to tam naházeli, tak logicky ty ryby to žerou. A třetí věc, která tam je, my jsme to docela jako slušně splundrovali a vyžrali, že jo, ty moře. Takže už existují i takový ty katastrofický scénáře a filmy, že v roce 2050 ty moře budou úplně mrtví. Ono to asi tak jako nebude, ale ta skladba těch živočichů tam bude úplně jiná, než jaká je doteďka, protože zase se nerespektuje to, jak to udělat v podstatě tím regenerativním způsobem a jak ty oceány obnovit, protože se to plundruje, těží se z toho, co jde, pod záminkou, že to je prostě ta zdravá strava. Takže ano, ta mořská ryba tam patří, ale my zapomínáme na to, že tady máme český ryby sladkovodní, které v tom jídelníčku klidně můžou být taky, ale oni z nějakého důvodu, kterým já nerozumím, nejsou až tak atraktivní. Tam hrozně kostí. Ano, no, to jsem chtěl zrovna teďka říct kosti, no tak vemeš filet, prořežeš ho na kůži, že ho rozřežeš, ty kosti upečeš to tak. Já ne, já bych to musel mít připravený. Teď to jde koupit dneska už, koupíš třeba si kapra bez kostí, že jo, třeboňskýho kapra bez kostí. Myslím, že takový pstruh je super maso. Je? Krásně, jako chuťový, super. Tak. Ale jsme u toho, že to, co já mám problém s rybama, a teď se bavím z hlediska jakoby výživových směrů a nějakých restrikcí podle mě, z ryby se prostě nikdy nenajím. Ryba je hladová. No, protože je rychle stravitelná. No, přesně. Takovýhle vlákínečka. To je strašný. No. A když máš toho prasečního lososa, ten tě zasytí, jo? Ale prostě bílá česká ryba je prostě hladová. Ale je to o tom, že to není ani tučný, že jo, nějak zásadně. Ale to je prokázaný. A jsme zase u těch blbejch tuků do prdele. Ale já to musím říct. Prostě, když je něco netučného, no tak tě to prostě nenasytí chuťově, tak máš tendenci se přežrat něčím jiným, hlavně sacharidama. To je ten problém u všech těch nízkotučných věcí a to je ten problém triglyceridů, prostě ta vysoká nadprůměrná konzumace sacharidů. Dýchám, ano, hluboké brániční dýchání. Dýchám. Já si z toho můžu posrat někdy, pardon. No, to je jedno. Ne. Dobře. Tak. Hůsa. Tak. Hůsa. To jsme u ryb. Tak. Jo, takže ano, ta ryba tam prostě patří, ale zase na druhou stranu si vem, že narvat se večer 300-gramovým stejkem, který tě sice zasytí, no tak se pak obracíš jak napůl zdechlej vorvaň v té posteli, protože to maso se prostě válí v tom žaludku a není zpracovaný. Ale zase, když si dáš 30 ryby s těmahle vlákínkama, a chceš si jít za 3 hodiny lehnout, no tak máš skoro více a neproleješ to tunou tuku, tak máš jistotu, že jdeš spát víceméně vytrávený. Nebo aspoň z toho žaludku, že to je venku, na rozdíl od toho stejku 300 gramového, který se i po těch 3 hodinách tam 100% bude ještě válet. Zažil jsem, tady nebudu říkat ani. Je to lidský. Snědl jsi půl kila? Ne, jednou to jsem měl takovou, já jsem byl mladý a to jsme byli všichni. Tak jsem byl přesně na stejku takovým, ještě s parťákem, jedním z fitness. 400 gramový steak, do toho padla flaška jako šáňa, nebo bohemky, tenkrát co bylo. A můžu ti říct, že mi bylo tak blbě, že i po nějakých 12 hodinách jsem vyzvedl, pro slabší povahy bych to nepouštěl, ale to maso šlo jako v nezměněném stavu ven. A to jsme přesně. Takže říkám to, že tam trávení nedošlo absolutně žádný. Jako. Ano, a to jsme i přesně u té velikosti. Zase bych to nepaušalizoval, tu velikost té porce. Protože holt někdo stráví větší porci a někdo menší. A takovejhle chlap jako Jirka prostě 400 gramů masa asi nedá, ale věřím tomu, že kanadský dřevorubec. Tam to bylo zdaný alkoholem a jiným, bylo to špatně a větší špatně, jak blbě tráví, že jo. Ale kanadský dřevorubec asi, který na to je zvyklý, tak by to asi by to vytrávil, že pak záleží i na zpracování. Už se shodneme v tom, že když to maso rozemelu a vyřadím tu pusu z té činnosti, téměř úplně se mi to nechce žvejkat a udělám si z toho ten burger, tak ho dvakrát převalím v puse, spolknu, že on bude stravitelnější. Pokud přesně. Teda nebude z nějaký vydechlý 100 let starý krávy, která má víc šlach už než masa na sobě. Protože to v tom burgeru jako úplně nepoznáš. No, to máš ten kolagen zase. A na druhou stranu to zase je o té úpravě toho masa, kterou ty často zmiňuješ, že když si dám, a já jsem to tak prostě jim míň porcí, tak jsem měl třeba i půl kila masa červenýho, ale když to bylo tou metodou třeba sují, tak to sníš a přesně máš pocit, že to vytrávíš relativně v pohodě. No jasně, jako. Protože ta dlouhá tepelná úprava při nízké teplotě vlastně tu stravitelnost zlepšuje, ale na druhou stranu, že to nízká teplota, je to do 100 stupňů, tak se tam nevytváří žádný neokontaminanty, které vznikají při vysokých teplotách, jako rozkladné produkty vlastně díky vysokým teplotám. Takže ano, tam to klidně můžu mít potom 5 hodin, 12 hodin a třeba svíčkou udělám přes noc, když dělám jednou za čas svíčkovou, tak to maso dám do té zeleniny a nechám to celé v té troubě na 80 stupňů, třeba 12 hodin a pak je z toho úplně luxusní masíčko. A jestli mi teď někdo říká, že svíčková není zdravá, tak se rozčílim ještě víc, protože to je opravdu jenom čistý maso v té čisté zelenině. A holt je k tomu ten knedlik, protože si nedovedu představit, že bych si k tomu dal tu zdravou celozrnnou rejži, ty vole, to je jako fakt ne. Tak, je super, že mluvíme asi hodinu o 3 základních druzích masa, ale pojďme ještě do zvěřiny a třeba jehněčího masa. Nebo takhle, zvěřina, zařadil by si zvěřinu, mě přijde třeba specifická dost, do klasického jako červeného masa? Zařadil. Prostě je to velký zvíře. Promiň, teď jenom myslím jakoby kvalitativně. No a to jsme zase u toho, u další věci, protože všichni žijou v tom, že ta zvěřina je to nejlepší maso, který vůbec může být. Že to zvíře se taky nepohybuje jenom v tom lese, ale pohybuje se třeba na polích. A tam už asi jako nic dobrýho si kolikrát nedá. No, takže to ano, je to přesně o tom zase, kde to zvíře žije, jak žije, ale co se týče, když tohle bychom odmysleli, tak je to přirozeně živený zvíře, který je zabitý absolutně nestresovým způsobem, pokud to teda není takový ten hon, vole, kdy vlastně se ty zvířata naženou na hromadu a pak se vystřílejí, ale kdy je to takový ten jednak jedný, že jo, když sedím na tom posedu a picnu toho nic netušícího jelena a trefím ho přesně, tak v ten moment to zvíře z toho světa odchází úplně prostě bez jakýhokoliv stresového zatížení. Takže i to maso mi v té dece, v té kůži krásně vyzraje a je mnohem stravitelnější. Ale je to o tom, že prostě zase na druhou stranu spousta lidí díky té specifické chuti té zvěřiny prostě ji nedává, že? Protože jsou zvyklí na ty vycmrdlý kuřata z velkochovu. Protože tady prostě řekněme si na rovinu, že červený maso, ať je jakýkoliv, je vždycky aromatičtější. Vždycky. A třeba já mám hrozně rád, když jsem se třeba dělal guláš z kančího masa. Divočáka. Divočáka, tak to bylo super. A necháš to přesně. A já jenom chci říct, že když to fakt dělal jsem to třeba 4 hodiny, pomalou teplotou relativně, nechal jsem hřet, tak je to krásně, rozpadá to maso a strávíš ho úplně přesně, krásně. Než kdyby jsi udělal nějaký rychlostejk z toho. Takže... No, může mít specifický pach to kančí maso. Hele, nemá. Tím stylem, kterým jsem ho já dělal, to přejbiješ hodně jako paprikou a cibulí, tak jako to ani tak nemá. Ale zařadil bys teda ty jakoby třeba zvěřinu, dal bys to klidně svým jako klientům? Ale jednou za čas. Prostě to červené maso, to znamená opravdu jednou za čas, opravdu ne na denní bázi. Navíc zvěřina rozhodně není maso, která by jako standardně byla o tom na denní bázi, protože zase, když zmíníme ten zdravotní aspekt, že vysoký obsah purinů pro lidi, kteří mají třeba genetický problém s metabolismem purinu a náběh na vysokou kyselinu močovou a dnu, tak ta zvěřina vlastně vůbec není jaksi ideální styl stravování. Jo. Takže je to zase k tomu potřeba přistupovat trošku individuálně a nemyslím si, že i v minulosti zvěřina byla něco, čím se ty lidi ládovali pořád. Bylo to sezónní, že jo? Protože to bylo o tom, že buď stoupy tlačil, že jo? Kdykoliv, pak ti hrozilo na Panským, že jo? Když byl, to bylo zlý. ale nebo prostě byly jenom ty okna, že, ve kterých se ty zvířata mohly odlovit a v ten moment prostě to zvíře, ta zvěřina byla. To je to, co my si tady furt jako pletem, že my to můžeme jíst jako furt a nic se nestane. To přesně o tom množství dělá jed, takže za mě ta pestrost a to střídání o té periodicitě, o tom v podstatě, jak to bylo v podstatě typický, to není o tom, tak dneska si dám, když to dám na ovoce, třeba na nějaký příklad, dneska si dám jabko, zítra si dám pomeranč, pozítří kiwi, pozítří hroznou, pak jahody a pak tohle, mám to pestrý. Jo? Jím každý den něco jiného, ne, je sezóna jahod, dávám si jahody, přijde sezóna malin, dám si maliny, pak přijde rývíz, jabka, že? A tak dále, pak přijde zima, jim to naložený, že? A tedy, tohle je podle mě pestrost jídelníčku. A ne to, že každý den bude vůl přemýšlet o tom, co teda bych si dneska jako dal. Prostě využiju to, co v ten moment je, že? A řekněme si, i to maso těch mláďat je zase má určitou nějakou svoji dobu, kdy se běžně konzumovalo, že? Kdy se bahnily ovce a jehňata, že? A ovce, kozy, že? Tak v ten moment to bylo prostě takový to jarní maso, že jo, ty červený masa těžký, to byla spíš ta zima, že když se vlastně zase zabíjelo. A pak se dělaly i ty uzeniny, že jo, které se taky nejedly rozhodně celý rok. Ty byly o tom, že pak to bylo na tu dobu, kdy už to maso třeba nebylo, tak ta uzenina bylo to, co tu bílkovinu dodalo, protože to bylo to zakonzervované maso, protože to čerství se jí jako první. Tak ono to mělo nějakou svoji logiku vyplývající vlastně z možností, které tehdy byly. A ono, když to dáme zase do souvislostí, tak tam i ten střevní mikrobiom se podle toho cyklicky ve své podstatě měnil a nějakým způsobem nás ovlivňoval. A ono se ukazuje, jak je to asi důležitý, aby to tak bylo. A tím jsme se dostali zase úplně někam jinam. Tak, hele, budeme u toho masa ještě trochu dál. No, jenom chci, abych si chtěl ujasnit nějaké věci. Pak bychom udělali druhý video. Já nevím. Ale víš, druhý video bychom pak věnovali právě těm uzeninám a tomuhle. Jo? Protože tady máme pak ještě. Já si nevím, jestli chci točit uzeniny. Ale chceš. To jsem rád, ty vole. Že zas mám vedle sebe někoho, kdo ví, co já chci. Já to vím nejlíp. Hele, pojďme jenom těm lidem na závěr těm masům. Ještě, že to není moje manželka. Udělali. Bys byl šťastný, prosím tě. Já uklízím, ale... Vlastně... Ale říkal bys mi, co si má myslet, ty vole. No. To je pravda. To si radši uklidím. Ne, hele. Já vím, že jsme řekli, že nejde určit množství masa. To prostě nejde. Každopádně ty lidi chtějí znát nějaký tvůj názor třeba, nebo i můj. Dobře, tak když řekneme běžnou populaci, tak to červené maso 2×, 3× do týdne. Červený maso a tam zařadíme všechno. Hovězí, vepřový, zvěřinu, prostě všechny takový ty těžší, červený, hůř stravitelný masa, který běžně tak jako červený vnímáme. Takže za tvé lépe 2×, max 3×. Tak. Souhlasím, tak. Úplně souhlasím. Pokud jde o množství masa. A teď pozor, a já bych se tady u toho malilinka zastavil. Klidně. Jo? Protože to je to, co spousta lidí vůbec nevnímá. Hamburger. Jestli něco tady devastuje a kde tak ten konzum je obrovský, tak jsou to všechny tyhle ty zpracované masa, kterými prostě vůbec nevnímám. Tady se dám ty dvě housky, že jo, v tom je kousek. To je všechno to červené maso, který je, jak když někdo říká, červené maso nejím, ale jde 4× do týdne do mekáče, že jo, pro hamburgera a nevnímá to, že jí to hovězí maso. Je fakt, že pro hodně lidí vlastně hamburger neznamená maso, ale je to prostě hamburger. Ano. Ano, přesně tak. A to jsme u toho problému, že já si nemyslím o tom, že bychom se přežírali červeným masem. Že přece jenom je drahý a jako ta náročnost na jeho zpracování je velká. Ale že to je tady o těch sračkách. O těch zpracovaných výrobcích, který už nemáme ani problém jako rozkousat pomalu. Byste mě brzo nebudeme potřebovat, protože to budeme pít, vole. Podle všeho to tak vypadá, co říkají soudruzi odjenut, že se jídlo pije. Ne, je fakt, že to je to přesně, že se to nebere jako potravina maso, ale je to taková ta skrytá potravina v hamburgeru, tak se to bere jako úplně něco jiného. Jasně, a to jsou to v podstatě, že jo, to jsou ty kvanta, že jo, toho masa. Já třeba proti burgerům absolutně nic nemám, ale je to přesně, jak ty říkáš, nikdo ti řekne, já vůbec nejím jako steak, červený maso nejím, ale vlastně jsem burger je něco jiného. Jo, zajímavý poznatek. To možná hodně lidí i si jako teď uvědomí, že vlastně aha, ono to je trošičku jinak. Každopádně, já když můžu jenom k tomu množství masa, říkám, každý to je jinak, každý máme jiný trávicí orgány, v každém fungují orgány trochu jinak, zvlášť třeba a trávení a podobně. Ale i já třeba z hlediska, o mě jako, když jsme v té kulturistice, se lidi myslí, že s ním strašně masa. A že doporučuji lidem jíst hrozně moc masa, protože o kulturistice říká, jak ty říkáš, že sežereme celou planetu. Tak ani já, když děláte takovejhle sport, tak i když jim maso na denodenní bázi, tak nejsem ten typický kulturek, který sní třeba kilo masa denně. Já ve většině fází jakoby za rok sním třeba 300 gramů masa denně. Jo. A teď mám to vlastně i teďko. Jo, takže i já nedoporučuji, nepřijde mi z hlediska jakoby zdraví a trávení jíst víc než třeba půl kila masa u těch kulturistů denně. A to bych znova zdůraznil. To se týká specifické skupiny lidí, která vykonává specifickou sportovní aktivitu. Aby se to zase nevstáhlo a neřeklo, ty vole, Vacek řekl, že půl kila masa denně je ještě dobrý. Ne, říkám, mluvím já za sebe a mluvím o lidech, kteří mají, dejme tomu, podobný cíle, zaměření a cíle jako já. A je to specificky určený pro určitý cíl za určitým prostě funkčností a cílem. To už je jedno. Není to to, co by vám teď řekl Petr, na většinu běžné populace nebo rekreační sportovce, dejme tomu. Tak. A tím jsme to vyčerpali už celý tomu. Ne, a ještě mi řekni teda ty pro takovýhle lidi. Teda. Já jsem řekl, že i pro běžní lidi. Pro běžní lidi, no. Kdyby měli mít maso každý den, hele, tak za ty tebe... chceš po mně paušální číslo teďka. Ano, ty lidi, my vždycky děláme guláš kolem, ale dej jim trochu jako návod. Dobře, no, tak dáme návod, tak já řeknu průměrná žena, což nevím, co je, 100 gramů masa, průměrný muž 150 gramů masa, to hospodská porce, že jo, tak jako ne nadarmo to takhle dneska, jo, bylo vytvořeno. Hospodská porce je větší už dneska. 100 pade a v závodním stravování je to 130 závodně, a někdy i 100. No. Ale meníčko nemáš na 200 gramů, když jdeš na meníčko do restaurace. Ani to je pravda. 150 a možná i míň a ono to teď půjde trošku dolů, oni nám to budou taky zmenšovat, jak ty Tatranky a podobné věci, tak ti se furt budou snažit namluvit, že tohle, dnes to už nebude, ty vole, teď to nebude ten vtip, že tohle je 20 cm, ale že tohle je ta 15 centimetrová Tatranka. Tak, dobře, hele, to jsme se snažili vám jenom trochu, moje zaměření, tolik masa, dejme tomu, a Petr zaměřuje na běžnou populaci, rekreační třeba sportovce nebo lidi, kteří chtějí žít zdravým životním stylem, tak daleko menší množství masa a není potřeba ho mít každý den. Ano, protože potřeba furt myslet na to, že jsou tady i jiné živočišné zdroje bílkovin, což jsou ty vejce, sýry. A pak, že jsou tady rostlinní zdroje bílkovin a vstupujeme na tenký led. Což jsou ty luštěniny. Počkej, ty jsi o mase. Já vím, ale proto říkám, že když jsi říkal, že jasně. Teď ty lidi začnou říkat, no ty vole, oni řekli, že teda to maso nemám jíst denně a co si mám dát místo toho, že abych měl tu bílkovinu. Tak proto říkám ty alternativy, které tady jsou, že tady i jiná živočišná, velmi kvalitní a možná i z hlediska nutriční hodnoty, nebo ne nutriční, biologické hodnoty, stravitelnosti, třeba i lepší bílkovina, rozhodně třeba než je bílkovina červeného masa, ale srovnáváme jenom bílkovinu, zase nebavíme se o všech těch dalších doprovodných látkách, které tam jsou. Bavili jsme se tady o pestrosti, že jsou tady i jiné zdroje, které jsem schopen použít místo toho masa a že jsou tady i rostlinné zdroje, čímž rozhodně nechci propagovat vysoce průmyslově zpracované rostlinné potraviny, které vypadají jako maso, voní jako maso a chutnají rozhodně ne jako maso, ale vydělává se na nich, dobře. Ale že jsou tady ty přirozené zdroje luštěnin, jako jsou fazole, čočka a celá řada dalších luštěnin, která vždycky byla tradiční součástí tady našeho jídelníčku. Hlavně v těch měsících, kdy to maso jako úplně nebylo. A že pravděpodobně si na to budeme muset zase zvyknout brzo jíst luštěniny, protože ono to bez nich asi nepůjde, protože ono to tak jako vypadá, že se nám to stravování začne převracet trošku někam jinam, že část lidí bude přemýšlet a bude volit to kvalitní jídlo, nebude ho jíst tolik a bude přemýšlet, jak to tam zařadit, a ta druhá část nebude chtít přemýšlet, nebude se omezovat. A bude se ládovat tím svinstvem, který mu předloží potravinářský průmysl a bude říkat, to je dobrý, papej to neškodí, že? To je úplně v pořádku, jenom jsme ti to trošku změnili, aby jsme na tom víc vydělali. Tak Tak jo. To k tématu maso, chceš tomu ještě něco dodat? Nebo asi? K tématu maso... Chtěl bych si ještě zmínit jenom pro mě, jako my úpravu. Jsme to naťukli, ano, přesně tak, že já se v podstatě potřebuju i z toho masa samozřejmě vytěžit to maximum živin, ale zároveň to neskazit, že jo? To maso, to zná. A jsme zase u těch volejů. Ježíšmarja, my se to nezbavíme, my to budeme muset fakt brzo natočit. To znamená, na jedné straně je správná technologie, to znamená to, jakým způsobem to maso zpracovávám, protože jako můžu mít super duper bio, eko, nejlepší maso wagyu steak nebo něco podobného, ale když jsem kopyto a spálím to, no tak nevím, jestli mi to, za prvé, co z toho strávím, že to černý na vrchu určitě jako úplně trávit nebudu, za to si můžu být úplně jistý, že to černý na vrchu je karcinogenní. To znamená umět i tu technologii, umět to správně upravit, tak abych zaprvé si zajistil na jedné straně nějakou hygienickou nezávadnost toho masa, protože, co si budeme povídat, ten Campylobacter, salmonella, prostě hold, speciálně třeba ty drůbeží masa a tak dále, to tam je. To je první věc. Druhá věc je, potřebuji si třeba zlepšit i stravitelnost, protože to tepelně zpracované maso vždycky bude o trošku stravitelnější než to maso syrový, pokud teda nenaškrábu tataráka úplně najemno. A zároveň to maso prostě nesmím zničit. Tím, že ho prostě skremuju. U tohohle se musím zastavit jenom u toho tataráku to téma. No. Stravitelnost syrového masa. Jo, jsou lidi, kteří tvrdí, ano, že tatarák je daleko líp stravitelný než upravený maso. Takhle, je to samozřejmě věc individuální. Já jsem taky slyšel jednoho odborníka a jako musím říct, to byl jako odborník pro mě jako velmi vážený, protože se v tom hovězím mase pohyboval a on říkal, nejstravitelnější hovězí maso je syrový. Jo. A já si to nemyslím, já si myslím, že prostě to hovězí naopak potřebuje vyzrát a potřebuje dlouhou dobu kuchyňské úpravy, tak abychom byli schopni ho strávit. Navíc, když ještě k tomu přičteme ten fakt, že už nechceme ani kousat, no tak jako, když to dáme dohromady, tak na to hovězí maso ti, co nechtějí ani kousat, tak ať rovnou zapomenou a kupují si to rozemlet. No ono to ale je o té úpravě, to syrový maso, protože když se pak zeptáš fakt nějakých předních šéfkuchařů, tak když jsou to styly tataráků a těle těch jakoby karpáčů, cokoliv, tak oni to nakládají prostě do těch kyselých kanálů, ono to je jako... Ale to uvozovka. Samozřejmě, ale to je trošku zase něco jiného, protože když děláš masový vývar a dáš tam ten ocet, no tak to rozkládá, že jo? To je hydrolýza, že jo? Už ten moment, to zná, ano, v momentě, kdy to naložím do toho kyselého, tak třeba za mě třeba velmi dobře stravitelný je karpáč. Ano. Navíc je, ale ono to je z toho důvodu, že to je nafilírovaný a rozmlácený, že jo, ještě tou paličkou úplně, takže tam už ty s tím žádnou práci ve své podstatě nemáš, že jo. Ale je faktem to, že to maso, který naložím do něčeho kyselého, a to je přesně i ten princip, že ty autolízy toho masa, je to taky kyselý, že jo, potom maso se takhle v podstatě rozkládá, jestli se teda nepletu, doufám, že nepletu. Mě zase někdo z technologie nenapadne, víš co. Ale ano, je to trošku něco jiného, samozřejmě. A jako porovnávat karpáčo se spáleným stejkem z hlediska stravitelnosti, tak vyhraje prostě vždycky to syrový karpáčo. Jo, ten spálený steak, nebo úplně prokremovaný steak. To ani jako nejde rozkousat kolikrát, takže jako... No, právě ten žaludek pak dostane čout. No. Takže i ta kuchyňská úprava a potom, a to bude to další téma, pochopitelně musím zvolit to správný, co pod to maso, jaký zdroj tuku, pokud to nebude zrovna sous-ví, nebo pečení při nízké teplotě, nebo dušení bez zasmažení, že jo, zarestování na vrchu. Takže to je v podstatě to nejkvalitnější relativně, co může být. Co máš na mysli teďka? Dušení? No, dušení, sous-ví a podobně. Jako. Ano, to jsou ty nejšetrnější způsoby, které ti vlastně zachovají tu nutriční hodnotu. Ano, samozřejmě změní se ta struktura, ty bílkoviny, že jo, a tedy to jako určitě ano, ty aktivní věci, ty aktivní peptidy, ty už aktivní nejsou, to je jednoznačně, to je stejný s mlíkem a všude, kde jsou nějaký peptidy, protože ta terciální struktura narovná a ono už to pak nefunguje. Ale ty živiny, ty zásadní, které já od toho potřebuji, ty tam prostě jsou a navíc jsou v dostupnější formě. což v podstatě dokazují už i evoluční biologové, kteří říkají, že právě díky vaření nebo celkově tepelnému zpracování masa jsme si zvýšili dostupnost, a to jsme u toho navíc calories in, calories out, co už jsme taky točili. Takže se zvýšila dostupnost živin, zlepšila se stravitelnost a tím pádem lidstvo udělalo výrazný vývojový skok, ale jak říkají jiní evoluční biologové, zase jsme si tady dokurvili tu čelist a zuby a dechání a tak dále. Takže ono vše má svoje pro a proti. Dvě strany mince. No. OK? Já myslím, že nám to stačilo. Uzavřeme. Tak, to stačilo. Pro děti. Takže téma maso stačilo. Zdá se, že tam nebylo moc jakoby k tomu témat, ale bylo to rozhodně rozsáhlý zase. A my si příště dáme, já vím, že se ti nechce, ale dokončíme to téma maso uzeninama vlastně. Mm-hmm. Já bych jenom tady asi jednu ještě nakonec říct, že za mě rozhodně systém, jako, jak se furt říká, jak se teď proti masu brojí, že jo, z hlediska udržitelnosti a tak dále, není, že vymlátím hospodářský zvířata a bůh se tváří, že tady nejsou a že všechno se přesune do rostlinné báze a falešného masa z reaktorů, o kterém nikdo ve své podstatě vůbec nic neví. Že ty data k tomu prostě nikdo zatím ještě neposkytnul, co v tom je, jak to je, z čeho se to dělá a teda. A že prostě bez těch hospodářských zvířat to zemědělství prostě nikdy fungovat nebude. A jestli si myslíme, že jsme 12 000 let vývoje zemědělství, protože tak dlouho zhruba to tady je, jako přeskočit nějakou biotechnologii, tak si myslím, že se jako strašně pletem. A že jednou to naši pravnuci, prapravnuci pochopí, co jsme to tady zase udělali za koninu. Tak, tím jsme zakončili. Děkujeme za pozornost. Pokud vás něco tam padne, pište dotazy do komentářů pod video. A my se uvidíme zase příště u dalšího videa. Takže mějte se fajn. Mějte se hezky. Ahoj.